Byl jsem se podívat na Táboře, na ostatní a na dětské, jak se jim tam daří. Tak jsem tady asi 3 dny, 4 dny jsem tady nebyl. Tak tamhle to, kde jsou, tam to je docela vyžraný, tak teďka, protože bych měl být pryč asi týden, protože někdy v zimě jsme s kámošem po 7 letech, že půjdu na dovolenou, tak do Egypta, protože to bylo nejlevnější. Tak to vychází teďka někdy. Tak tady jsi to vyhobloval sekačkou, aby se dala pod a dal bych jim pod tak a tak. Tenhle ten, co je, a tamhle jsem tak, co ještě ten druhý, tak tamhle se natáh. Takže takhle by tady měli mít nějakých hodně metrů na volno. A všechno to je pěkně narostlý, takže tady by měli vydržet klidně 14 dní, 3 týdny jako prd. Tady ta tráva je fakt velká, krásně čerstvá. A ne jak tady všude. Nazdar prdělové. Takže to tady budou mít úplně skvělý a ten, tu chvilku tady vydrží, musím se domluvit s tátou, že bude hlídat, že jo, potvor malá. Co, těší se na novou trávu, co, potvorko, takže tady budou mít se tam trošku, co to je, že to máš mouchu, tě tady otravuje. máš pořádný rohy, jo. Takže to tady prostě nějak musím trošku zvelebit a přesunout všechno, aby mohli fungovat zase tu chvilku, než zase přejdu a pak budu pokročovat v nějakém, že bych chtěl postavit tam jim udělat ten pořádný výběh pro kozy, aby tam mohli být v klidu, tam to budou mít velký a hlavně když já něco dělám, tak je tam můžu cvaknout a mě nebudu nadávat a já si můžu dělat co chci. A ne je hlídat, protože jejich obliba je teďka taky, jenom jsem pustil, tak šli a tam na salici. Takže ne, to nebudete dělat. Že jo, vy dvě, vy taky. Taky jsi malá potvůrka. No co bys ráda. No a takhle to tady máme. Nevím, jestli vyslyšíte ty zvuky, co oni vydávají. Moc krásný. Tak starý chlap po 10 pivech. A jinak jo, tam se mě na Táboře taky ptali, jestli ještě někdy přišla ta liška. Tak od té doby, co tady byla jednou, tak zatím se naštěstí neobjevila. Liška nic. I když všichni jsou furt, lezou sem dozadu. Tak stejně jako zatím dobrý. Ale teďka tady jsem častěji a hlavně na ně fakt koukám, jako co se děje. A častěji chodím dozadu, koukat i do lesa, jestli náhodou někdy něco neděje. Ale vypadá to, že dobrý. Že liška zatím nic. Teď budu trošku blíž k lišce, ale zase tady bude ty záda, bude ta elektrika a právě jsem to... Proto jsem tady vyhobloval. Ještě chci jít jednou, až to tady pořádně proschne. Že jak to je mokrý, tak to nechce ta sekačka brát, tak teď jak tady schne. Tak pak tady chci ještě jednou pořádně vyhoblovat. A dozadu k tomu, aby to bylo co nejsilnější ten prout, kde by náholička přišla odsaď, protože to je kousek od lesa tady, tak aby dostala co největší ránu. Že tyhle ty to vědějí, podle mě slepice ty se nedotknou potu. A tyhle ty podle mě se naučili, že poznají, když to je zapotý, že slyší to cvakání ty letriky, tak to podle mě oni poznají a vědí, že se to nemají dotknout. Já včera, jak jsem přijel, tak tady bylo zase po dešti, tak normálně voda byla taková oranžová, žluto-oranžová. Nevím, odkud tady něco jako nateklo. A ráno, když jsem přijel, to bylo zase úplně čistý. Normálně jsem si v tom vyčistil zuby, takže v pohodě. Jinak na ten Tábor, co jsem teďka byl, tak tam jsem jezdil od 7 let, takže tam znám jako dítě, pak jako instruktor, pak jako oddílák. A teďka, jak jsem tam byl poprvé jako návštěva, tak je to na jednu stranu super, že já se nemusím o nic starat, že žádný děti nic nechtějí, já nemusím běhat na hry, nemusím se bát, že mi písknou nástup a takovýhle. Ale zase na druhou stranu je to divný, jak nepatřím mezi ty lidi, jak tam jsem jenom tak jako stojím, čučím a nic nemusím. Tak na jednu stranu bych se tam hrozně rád vrátil, na druhou stranu vím, že to nejde. Ale jako jo, a ještě tam je skvělý kvůli tomu, že v tom údolí, kde to je, sice je tam zima po ránu, ale není tam vůbec žádný signál. Takže člověk tam přijede, vypnu telefon a 14 dní jsem měl vždycky vypnutý telefon a ostatní se mi byl úplně jedno. A jediný co, tak se tam člověk stará, aby měl ty děti v pohodě a aby měl dost dřeva na zapáleným ohně. Aby večer si mohl sednout v týpku v ohni a koukat, co se kde děje.
Takže to je takový, jako jo, vrátil bych se hned, ale už to asi nejde. S tím, co tady mám všechno možný zvířátka, nevím, jestli bych našel někoho, kdo by se mi tady 14 dní staral o zvířata. Třeba někdy zase v daleké budoucnosti. Ale tak jo, místo je to úplně skvělý. Takže těm, co tam jsou, teďka maximálně závidím. Už aspoň vím, kdo vyhrál poklad. Protože to je taková, tam máme jako celou táborovou hru, kdy se hraje každý den nějaký hry, sčítají se body a na konci tábora jeden ten oddíl ze 4 prostě vyhraje cenu. A pak tam je ještě jedno, je poklad, kdy se každý, nebo nějak na začátku se dostane třeba první zpráva, kterou člověk musí vyluštit. To je, já nevím, morzovka, brýlovo písmo, cokoliv, co zrovna ty, co dělají hru, to napadne. To se musí vyluštit, tam se přečte, kam se má běžet. Ta zpráva je zase napsaná tak, že já mám dost často problém vyluštit, co to vlastně znamená. Jako třeba běžte po barvě nebe, takže máte běžet po modrý. To je pro mě, nebo teďka tam bylo čiřící se voda, směr, no při, když uzříte čiřící se vodu, tak to neznamená vodu, ale znamená to vesnici Čeřenice, na kterou pak koukáte. Tak v tomhle já jsem naprosto ztracený. A právě tohle se druží jako, já nevím, půlka nebo třetí tábora se hledá takhle zprávy, vždycky, když je čas, tak se jde za zprávou, najde se zpráva, vyluští, jde se na další místo, až se najde poklad. Tak to jsou dvě takové hlavní věci a to asi bude na všech možných táborech stejný. A my jsme tábor Indiánů v Zapomenutém údolí. Tady vím, že z okolí to dost lidí zná Zapomenutý údolí a ještě tam jsme 4 běhy. Schválně mi napište, jestli někdo znáte Zapomenutý údolí, jestli jsi tam někdy někdo byl i na jiném běhu než na našem indiánském třetím. A zapomněl jsem si samozřejmě žabky, takže totální peklo. Teďka tady jsem v kroksech, který já nemám rád. Dobré ráno, říkal jsem si, co tak asi dělat dneska a koukal jsem, že nať u brambor je vesměs pryč, takže začnu tahat brambory. Tady se kouknete, tady na těch zámkách. Jo, jestli to zaostří někdy ještě tak jako. Tady už nepoznáte skoro, že tady byly brambory. To je to, co jsem tahal minule. Tady je jedna. Tam je někde jedna.
Jak to je vesměs už zdechlý a je to jenom plevel. Takže to hezky všechno vytahám. Nebo zkusím, jestli mě to bude bavit, tak všechno, jestli ne, tak vydám třeba půlku a příště druhou půlku. Čím to asi půjde? Zelená brambora, brambora, brambora. Tak třeba sem. Počkej, těhle se bude míň. To možná do tohohle menšího kybliku to zkusíme. A tohle je pěkná brambora. Ale nějaký bramborky tady budou. Je docela hluboko. Potřebuji i tyhle ty úplně malý. Páč, jinak. Co tady zase bude příští rok růst? A nevím, jestli tady chci mít brambor, nebo co tady bude příští rok. Já se nevím, proč to říkám, že to stejně zrychlím potom. To je pěkná bramburka, hala. Druhá. Ale pod lopatou máme další. A to je, že to je teďka z toho prvního půl metru, tak to je docela slušný. No, něco tady bude. Ale ty dvě se perou jak blázni zase. A když se to baví. Nemáme jedno, nemáme jedno prcka. Máme něco většího zase. Ještě jedna větší. Občas nějaká bramburka tady je. Máme taky. Byla možná původní. Co jsem koukal, tak by to mohlo být nějakých 4, max 5 metrů, co jsem vykopal. A z toho mám takhle kyblíček brambor. Na tom konci byly víc ty malý, na začátku byly ty větší. A některý mají takhle v sobě díry od něčeho, od nějakého zvířátka. Takže asi ne všechny budou na skladování. Nějaký takový šelaký. A jinak jsou čistý a docela v pohodě.
Nevím, kolik toho může být. 5 kilo možná. Nebo víc, já to musím pak zvážit, to nevím. Já tohle se takhle nepoznám. Tak už musím být jenom tohle všechno. Vykopal jsem teda takhle ty žlutý a červený, co jsem zasázel ze svých brambor, co jsem si vypěstoval někde na druhém pozemku nebo v Jablonce, já nevím někde. To byly takový ty malý mrchy, který byly jenom fakt, co mi tam bylo úplně malinkatý. Tak z těch právě jsem měl, takhle jsem měl ty žlutý, takhle ty červený. Z těch žlutých jsem dělal jenom tady ten kousek, že to jsem dělal minule, co bylo nějakých těch 2,2 kg nebo tak něco. Takže tohle to bude, já jsem si 5 kg možná víc. Tak jsem si z toho řádku, co tady je to červený, toho bylo víc, červený brambory. Takže toho bude daleko víc, jak jsem si nechal tenhle kýbl. Ale zkusím nějak takhle na slunce. Tam asi vidíte, že tam je velký prd. Těch bude podle mě taky zase nějakých 2 kg. Takže tady jsem měl velký kulový. A tohle to jsou brambory, co jsem koupil jako krmný pro slepice, tak jsem z toho nějaký vybral a zasadil tady. Tak se zdravě, jestli z těch něco bude. Že ty byly jako i na pohled, ta náť byla daleko větší. Tak to se nechám na příště. Jsem skončil přesně, co měl ty klacejky. Že tohle to stejně musím nějak dostat ještě k někomu do sklepa, asi k tátovi nebo k mámě, kde to uskladním, že tady to nebudu mít. A já hlavně brambory zas tak moc nejím, že to spíš rozdám a nechám si nějaký zase na příští rok na semínka. Nebo na zasazení jakože. Ale teda, já nevím, jestli to může být dohromady 8 metrů a třeba 7 metrů. A z toho teda jsem 10 kg brambor, ale sázel jsem, fakt jsem sázel taky neprcky a když velký, tak si myslím, že třeba tohle to byly velký brambory. Takový daho něco, co jsem nasázel. Myslím, že takhle velký a tam byla možná jedna dvě. Většinou třeba, když byly takhle, jak jsem tam nasázel po třech, po čtyřech. Takže se nedá se moc divit. A to na mě překvapilo, tamhle to mě trošku zklamalo. Ale stejně to byl pokus. A jak říkám, já brambory stejně moc nemusím, takže já si sbírám ty rajčata, mrkev, papriku, okurky, já mám rád. Dyni jsem nikdy neměl, ale to chci aspoň rozříznout a podívat se. Jo a našel jsem první chalapeňo. Takže si udělám dneska těstoviny pálivý. Už tady mám občas nějaký prázdný místa, tak jsem tam někam jsem naházel tu řepu. A tady jsem koukal. Takže mi lezou první chlapeňa, nevím jestli vidíte. A jedno. A tady to velký docela. To je až k zemi. No a ten, jestli, nevím jestli pamatujete, tohle to měl asi centimetr. Habanero. Tak už má možná 15 cm. Kápe je docela dobrý. Jen kdyby mi to nežrali slimáci, no. A ne, tady nějaký jsou na tom. Tady koukám taky a tady jsou nějaký zase jiný a vím, že tadyhle jsou nějaký takový hodně do žlutob. Ty jsem včera jet a ty jsou docela dobrý. Konečně k večeři si můžu dělat salát. Jenom co jsem tady našel, okurka, paprika, rajče, balsamikový ocet, sůl a mám večeři úplně parádní. Takže se mějte, já se jdu najíst a zase někdy. Čau čau.